Dobrý den, milí diváci, cest k sobě. Setkáváme se tady zase společně, abychom se podívali na další období, které máme před námi. A tentokrát to bude období Střelce. Řekneme si něco o dnech, které souvisí s astrologickým nastavením, takže se podíváme na novoluní ve Střelci, které nás čeká už za pár dní, a potom na úplněk, který bude v tomhle období ve znamení blíženců. A potom se podíváme na událost, ke které vlastně celé období Střelce spěje, a to je zimní slunovrat letošního roku. A zmíníme se také o Vánocích. Tím možná začnu a možná tím někoho i překvapím, protože si řeknete, Vánoce přeci nejsou v období Střelce, ty jsou v období Kozoroha. Ano, to tak ale úplně není. Nebudu se teď zabývat tím, že Vánoce jsou svátkem křesťanským a to narození Ježíše, to datum, které tam je přiřazeno na toho 25. prosince, je zcela uměle vytvořená situace, která byla tam vložena pravděpodobně až v 6. nebo až do konce 8. století našeho letopočtu, v době, kdy se křesťanství začalo masověji šířit po Evropě a bylo potřeba právě překrýt události zimního slunovratu. Možná se k tomu ještě vrátím, ale to důležité je, že nejde o to, kdy se Vánoce samotné odehrávají, protože ta samotná událost Vánoc probíhá právě v energii zimního slunovratu. Zimní slunovrat není jeden den, i když teda astrologicky ano, samozřejmě má tam i nějaký přesně časově daný vrchol, ale ve skutečnosti celé to období, které je specificky energeticky nulové téměř, je obdobím většinou tak zhruba 9 dnů v rozmezí od 19. do 27. prosince. Takže vlastně Vánoce samotné se odehrávají v období zimního slunovratu, kdy se úplně nedá hovořit o tom, že bychom mohli silněji pociťovat třeba energii, ať už tu střeleckou nebo tu kozoroží, protože tam prostě není v podstatě žádná, nebo je jí prostě velmi málo. Ale jde o to, kdy nám Vánoce obecně berou nejvíc energie, kdy se vlastně odehrává ten vánoční aspekt, ta vánoční událost v našich životech, v našich myslích, kdy věnujeme Vánocům pozornost. A to znamená, kdy celou tuhle událost živíme svojí energií, jak tou pozorností, tak samozřejmě i časem, který tam tomu věnujeme. To je přeci v období Střelce. Po celý konec listopadu a prosinec mnoho lidí na celém světě věnuje pozornost Vánocům, upíná k ním pozornost, pracuje s tímto tématem a živí to energií. To znamená opravdu ten vánoční čas, ten čas, kdy na nás Vánoce doslova někdy útočí, lezou nám do bytů a všude, je čas Střelce. Takže ten střelecký čas opravdu je tím časem, který je s tématikou Vánoc zpět hodně. Nám se to tam odráží především v adventu, který nám letos začíná už ten poslední listopadový víkend, kdy už jsme tam plně ponoření ve střeleckých energiích. Ten advent, stejně jako Vánoce samotné, je obdobím, které je se uměle a zároveň umně zamaskováno tím latinským adventus, čili příchod. Měl by být vlastně tak, jak je v křesťanské liturgii pojímán advent, tak je vlastně radostným očekáváním příchodu spasitele. Tady je možné vnímat souvislost s mnohem staršími zvyklostmi, dalece před křesťanskými. Protože celá řada starověkých národů ten zimní slunovrat vlastně považovala za období zrození Boha slunce. A ty dny, které byly vlastně nejtemnější, nejkratší, nejstudenější, co se týká té tmy, před tím slunovratem, před pak už se začínají zase pomaličku prodlužovat, tak byly těmi dny toho hlubokého sklidnění, toho ponoru. A
a té přípravy toho očekávání na návrat slunce. A zase samozřejmě v tom křesťanství tady můžeme vidět to překrytí tou linkou té náboženské dogmatiky, toho náboženského dogmatu. Přesto my v tom křesťanském rozměru, ať už se považujete za jakkoliv jakoby příslušníky křesťanství nebo praktikující či nepraktikující křesťané, to je úplně jedno. Jakýkoliv postoj máte vůči křesťanství, žijeme v tom. Žijeme v zemi, která navazuje na křesťanskou tradici, křesťanské vlastně hodnoty, řekněme. A především naši předkové, celé dlouhé generace našich předků v tom žili. A my víme, že své předky máme pořád sebou, v genetické paměti, v každé buňce svého těla. Mám všechny svoje předky, všechno, co žili, čemu věřili, čeho se báli. To všechno tam máme a taháme to všude sebou. A to znamená, že v tomhle období to může zase silněji na nás třeba působit i z tohoto důvodu. Takže to jsou témata, která se nám odráží v tom období střelce, řekněme v tom praktickém životě. Prostě jak začne se blížit střelecké období, blíží se Vánoce. A s nimi spousta souvislostí a spousta témat, která je dobré zmiňovat. Tradice, ritualita, obřadnost, rodina. To všechno jsou témata, která do tohoto období patří, nejenom z důvodu Vánoc, a protože patří k tomu hlubokému vnitřnímu uklidnění, které by tady mělo a mohlo nastat. Ale potom jsou tam ta témata, která se naplňují hůře, a to je takové to veselme se, radujme se na povel. No totiž přímo v období Vánoc, v období toho zimního slunovratu, to veselme se, radujme se moc nejde. A ono to nejde z dobrého důvodu. A o co více se do toho nutíme, o to více potom máme ten pocit viny. Budeme zase u viny, jako vždycky. Že nám to nejde, že to kazíme sobě nebo ostatním a tak. Jak jsem říkala, ritualita, obřadnost je něco, co jako lidé velmi potřebujeme a měli bychom to do života zapojovat. Pomáhá nám to utvářet jakýsi vnitřní i vnější řád v našich životech, o něco se opírat. A to období zimního slunovratu je určitě obdobím, které je k rituálu velmi vhodné, i když spíš takovým těm klidným a vnitřním, protože tato témata tohle období přináší. Můžeme tedy v podstatě, pokud nemáme úplně chuť, sílu, odvahu, cokoliv, Vánoce úplně zrušit, tak si tam můžeme předefinovat ten důvod, ten smysl. I možná způsob toho prožití, kdy si víc uvědomíme, že jde opravdu o období, které je ponorem, je klidem, je tam hodně tmy, ty noci jsou opravdu dlouhé, tak jakoby sílí i ta tma v nás. A je to období, kdy svoji tmu, svoje temné stránky můžeme lépe poznat, lépe pochopit, lépe přijmout. A na to prostě potřebujeme klid. A když si jako ten ústřední bod celého tohohle období vezmeme právě ten slunovrat a třeba i v rámci různých rodinných tradic, zvyklostí, prostě té obřadnosti a rituality, kterou potřebujeme, to nasměrujeme k tomu slunovratu, tak myslím si, že se nám může podařit to zajímavým způsobem skloubit. Jakoby nahodit to zpátky k tomu původnímu významu tady toho období a přitom se nezříkat toho, co je nám třeba na Vánocích milé. Já to mám s Vánoci v posledních letech dost komplikované. Jsme se s dcerou rozhodli, letos už druhý rok je vůbec nepustit do domu, nebo do bytu teda.
protože nám v posledních letech způsobovaly dost bolestí, tak jsme se rozhodli takhle. Ale zároveň víme, že to nemusí být navždy, že to může být jenom pro tohle období. A to říkám to proto, takhle osobní jsem tady, protože je to jako příklad. Když se rozhodneme v životě něco změnit v tuhle tu chvíli, třeba pro ten letošní rok, nemusíme to měnit definitivně s tím, že to je navždycky, protože to nás potom třeba děsí, nebo máme tam k tomu zase ty naše strachy, jestli toho nebudeme litovat, jak to přijmou ostatní. Jo, to je asi největší problém, jak to přijmou ostatní. Zase, že asi trápí většinu z nás, kdo se rozhodneme k tomu přistoupit jinak. Si to potom obhájit, třeba v rámci té širší rodiny. Ale rozhodujeme se pro tu přítomnost, pro ten daný okamžik. Prostě chceme zkusit něco jinak. A je to docela dobré období, máme na to celý ten advent. Si to tak jako přebrat v sobě, i třeba v rámci těch rodinných tradic, si vybrat to, co vlastně máme rádi, to, co skutečně máme rádi, ne to, co považujeme za povinnost, jakože takhle jsme to vždycky dělali, tak to takhle se vždycky musíme dělat. Ale opravdu si z toho tak jako vyzobat jenom ty příjemnosti, jenom to, na co se vlastně těšíme. To, co nám tam třeba zůstalo z dětství, nějaký zvyk, nějaká třeba i úplná blbůstka, která ale víme, že nám udělá radost, i když nás možná trošku rozněžní nebo možná i maličko rozlítostní, protože tyhle energie k Vánocům taky patří. Je to naprosto v pořádku. Když to nenecháme moc rozjet, tu sebelítost, tak můžeme to tak jako vybrat si to staré, to, na co chceme navazovat, což může být zajímavé i třeba pokud máte nového partnera a trávíte s ním poprvé Vánoce, tak si z těch rodinných tradic, že tam, když potom vnímáme, jak to funguje v rámci jednotlivých rodin, tak zjištěme, že to není všude úplně stejný, tak si třeba v rámci toho nového partnerství zkusit skloubit ty rodové tradice těch jednotlivých rodin a opravdu si z toho vybrat jenom to, na čem se dohodneme. Může to být taky krásná lekce a ukázka takové otevřené komunikace ve sdíleném partnerství, které není závislým vztahem. A dobré téma, Vánoce. Zase ve skutečnosti, když si uvědomím, ono se o tolik nejde. Jo, nejde o život. Tak proč si na tom nevyzkoušet vytváření nějakého společného informačního pole v páru? Jo? A k tomu si dát něco nového. K tomu tam doplnit něco nového. Třeba jenom pro ten daný rok. Podívat se právě do toho, jak ten daný rok to vypadá, jaké to asi bude. A to bude to hodně tiché. Jo, to, co tam, já to potom ten slunovrat trošku víc rozeberu, ale má tam jako velké ticho, takový hluboký ponor pod vodu. Tak k tomu třeba si udělat opravdu něco neobvyklého. Ale co vnímám jako úplně nejdůležitější, je vynechat to, co rádi nemáte. To, co vás... Vždycky víte, že vás to jako rozbolaví, rozlítostní, nebo naštve. Jo, nebo naštve. Různé tradice nebo zvyky, které se v rodinách dodržují doslova na sílu. Jo. Nebojte se z nich vystoupit a říct letos prostě ne. Letos tohle, já to nechci. Naprosto respektuju, že vy ostatní máte ještě tu potřebu. Udělejte si to tak, jak potřebujete. Ale já se toho letos nechci účastnit a účastnit se toho nebudu. Zkuste to. Tohle není určitě první rok, kdy o Vánocích mluvím i o tom, jak k ním přistoupit, abychom je opravdu prožili v klidu. A každý rok mi potom mnoho z vás potvrdí, že měli tu odvahu, zkusili to, zejména potom v těch vánočních dnech takové ty hromadné rodinné návštěvy, do kterých se vám fakt nechce. Protože v období toho slunovratu potřebujeme být v klidu sami se sebou. Nebo s těmi nejbližšími, opravdu v tom úplně nejužším rodinném kruhu. A i lidi, který normálně máte docela rádi, tak v tyhle ty dny vás prostě štvou. Protože vás ruší. Ruší váš klid, ruší takovéto usebrání. Krásné české slovo. Jo? Ponor do sebe, řekněme. Takže nenechte si to rozbourat. Na druhou stranu není nutné zahazovat šmahem všechno.
Takže zkusme vytvářet nové tradice, nové zvyklosti, nové rituály. A nemusíme to mít všichni stejně, protože to není důležité, není to podstatné. Důležité je, aby nám v tom bylo dobře. Takže zkusme to tak. A jde to. No, opravdu to jde. I když první rok, kdy to zkusíte třeba bez stromečku a bez tradičních jídel, se cítíte trošku zvláštně, možná trošku provinile, nebo trošku měl jako nahý v trhní. Jako nahý v trhní, ano, mi tam jde. Jo? Tak jako zviditelní se to, jak jste to spoustu let dělali fakt už jenom z povinnosti. A že ono to opravdu bez toho jde. Ale dávám jenom příklad. Samozřejmě je mnoho z vás stále Vánoce máte rádi, těšíte se i na ty, tak si to nenechte vzít. No. Takže je to jenom spíš, vnímám to v posledních letech velmi silně u mnoha a mnoha svých klientů, že Vánoce vzbuzují dost obav. Právě z té povinnosti, která je na to navázaná. No. A právě taková ta povinnost věnovat tomu tu pozornost, ten čas a tak dále, přichází v období Střelce. Tady nás to vlastně zatěžuje nejvíc a máme tam taky na to ale spoustu prostoru si to nějakým způsobem zpracovat. Takže tolik asi tedy k Vánocům. Uvidím, jestli se mi tam ještě někde protne potom do jiného tématu. A teď se podíváme na energii Střelce jako takovou. Období Střelce letos nám začíná v úterý 22. listopadu. Tady jenom zmíním velmi nápadné a zajímavé datum. 22.11.2022. Velmi takzvané okaté datum. Už jsem to tady určitě říkala víckrát a opakuju to často i svým klientům. Pokud si ve svém životě vybíráte nějaké datum na něco významného, nevybírejte si takto okaté datum. Vyberte si datum, které je naprosto nenápadné a nikdo nikdy si ho nebude pamatovat. Protože ani vy si ho nepotřebujete pamatovat. To datum si někam napište a pamatujte si ten prožitek, který jste v ten den měli. Pamatujte si ten prožitek. Silně, úžasně prožijte to, co je pro vás důležité. Datum si někam napište. Tahle ta okatá data mají ten problém, že si jich všimnou i lidé, kteří si normálně moc ničeho nevšimnou. A řeknou si, hele, zajímavý datum, a začnou se do toho tak jako dívat. Je to znamená, v tom kolektivním vědomí, které je vytvářeno myslí nás všech, je najednou spousta pozornosti upnutá tady k tomu dni. A ta pozornost sebou nese mnoha očekávání. A většina těchto očekávání je založena na domněnkách a není pak naplněná. Takže tam k tomu přichází spousta deziluzí a lítosti a taky nevíry. Jo? Takový beznaděje. No? Takže ta energie v tyhle ty dny v tom kolektivním vědomí bývá dost nepříjemná. Pokud to není nutné, tak tam radši vůbec nevstupujte v tyhle ty dny. Je pravda, že tohle není až tak výjimečné, ale to jsme nedávno měli 11.11. a podle mě to bylo úplně to samé. To já ani v tyhle dny většinou nenatáčím svoje videa. Nic, protože s výjimkou 8.8., kdy opravdu lví brána tady nese to dvojakost těch osmiček a je to tam velmi důležité, ty osmičky, tak popravdě řečeno ty ostatní takto vyrovnané dny v těch datumech nebývají nějak výjimečné energeticky. Oni jsou potom výjimeční právě tou pozorností lidí, takže to vlastně vytváříme my lidi, tu výjimečnost toho data, ale jinak to málo kdy má nějaký hlubší význam. Ne vždycky, jako nechci to globalizovat a paušalizovat, ale většinou tomu tak prostě není. Pokud máte svůj důležitý den, vyberte si úplně nenápadné datum, které bude jenom vaše. Střelec. O čem je Střelec? Střelec se projevuje několika aspekty a celkově ho můžeme vnímat jako rytíře. To znamená rytířské ctnosti. Vlastnosti, které by měl, nebo si představujeme, že nese rytíř. Je to touha po dobrodružství, svoboda, tolerance, ale také pravda a spravedlnost. A to jsou velká slova.
Velká slova, jejichž konotace, čili vnitřní význam, je velmi subjektivní. Protože my víme, že vlastně žádná objektivní vnější pravda neexistuje. Je opravdu pravda je moje vnitřní víra. A je dobré, abych ji dokázala nějakým způsobem definovat sama sobě, ale druzí ji vůbec nemusí rozumět a vůbec s ní nemusí souhlasit. To znamená, pro ně to vůbec nemusí být pravda. Spravedlnost, to je další zajímavé slovo. A překvapivě opravdu období střelce tohle téma přináší velmi silně. I když ho většinou spojujeme třeba s obdobím vah, kde máme tu rovnováhu, spravedlnost, tam v období vah býváme tak nabádáni, abychom si nepletli rovnováhu a spravedlnost. A tady to období střelce nám přináší tu spravedlnost v jiném úhlu, v tom úhlu té pravdy. Pravda a spravedlnost. Abychom tahle slova jednak nepřeceňovali v tom objektivním vnějším významu a ani je nezaměňovali. Protože tak jako pravda je ryze subjektivní záležitost, tak ono s tou spravedlností je to samé. To, co se vám zdá nespravedlivé, se někomu vedle vás může zdát naprosto v pohodě. Naprosto spravedlivé. Spravedlnost přesahuje rozměr jednoho lidského života. Tudíž je pro nás velmi těžko uchopitelná, spatřitelná, natož potom nastolitelná. Svoboda a tolerance, to je něco jiného. To je téma, které střelec vždycky nadnese jako velmi důležité, jakýmkoliv způsobem. Střelec je takový vnitřní filozof. Ta energie je velmi nakloněná tomu vnitrospitu. Čili v podstatě navazuje na tu období štíra, který umožňuje velmi hluboké vhledy, práci s velmi hluboko uloženými vzorci, tématy, bolestmi, traumaty. A ten střelec nás vede k tomu o tom si popřemýšlet, tak si jako zafilozofovat o tom, co jsme během toho štíra objevili, co jsme třeba propustili, co jsme nechali odejít, čím to případně chceme vlastně nahrazovat, pokud to chceme něčím nahrazovat. Mně se v posledních dnech hodně objevují kentauři. Kentaur je bytost, která bývá spojována s obdobím střelce. Někdy je střelec vlastně vyobrazován jako kentaur s napjatým lukem. A někdy taky se samostřílem rozkuší. Střelec, prostě ta střela nesená vzduchem, je tam velmi důležitá. Střelec je ohnivé znamení. Ale je to oheň, který letí vzduchem. Ta energie vzduchu je velmi, velmi důležitá v období střelce. Není to jenom o tom ohni. A vzduch, element vzduchu v lidském těle je mysl. To jsou myšlenky. Myšlenky, které hoří. A teď vůbec ne špatně, ale naopak. Je to, můžete si představit toho střelce, celé to období střelce, jako hořící šíp, který letí vzduchem. A nám to ještě letos krásně vychází do oblouku, protože období střelce, jak jsem říkala, začíná 22. listopadu. A hned den na to ve středu, 23. listopadu, máme novoluní ve střelci. Takže to střelecké období začíná hned velmi silně vlastním novoluním. A je zakončeno slunovratem, během kterého je luna opět ve střelci. To znamená, jako by to ty dny toho novoluní, té energie, což je vždycky už ten den předem možné vnímat, tak ten střelec vystřelil ten šíp a on dopadl potom v období toho zimního slunovratu do té hluboké, hluboké a velmi tiché vody, která nás tam letos čeká. Kde se tam bere voda, že? To je přesně to, co jsem říkala, že ten zimní slunovrat nelze počítat v podstatě za období střelce ani období kozoroha. Je to období, které má svoji vlastní velmi specifickou energii a je to každý rok jiné.
ten zimní slunovrat, vnímám u něj v posledních letech velkou rozdílnost oproti třeba letnímu slunovratu, který je energeticky dost podobný. Jo? Tam liší se určitá síla těch jednotlivých energetických toků nebo proudů, ale řekněme, ta barevnost nebo sitost, ta výživnost té energie letního slunovratu je vždycky dost podobná. Ten zimní slunovrat se v posledních letech velmi odlišuje. Takže letošní období Střelce nám začne novoluním a skončí slunovratem. Slunovrat je ve středu 21. tím dnem už tedy samozřejmě slunce vstupuje do Kozoroha. Začíná pak období Kozoroha, začíná také takzvaná pravá meteorologická zima. Ale Luna tam bude stát stále v tom Střelci. Takže vnímám tu takový opravdu energetický, velmi silný oblouk. V jehož středu máme potom úplně jako v blížencích, ve středu 7.12. A můžeme se na to podívat. Já jsem řekla, že ve středu je úplněk a opravdu ve středu. Jednak, že to bude středa a jednak to je prostředek. Víceméně. Máme tady středy. Novoluní je ve středu, úplněk je ve středu a slunovrat je ve středu. To znamená, celé to období Střelce bych se specializovala na středy. Evidentně nám to tady ukazuje ten střed toho týdne. Když budeme brát minimálně ten pracovní týden, tak ta středa je tam tím prostředním dnem a jakoby se na ní převažovalo určité to rameno se závažími. Jo. Takže jakýmkoliv způsobem to teďko vás třeba něco napadá v souvislosti se středou, jestli si tam něco zorganizovat, nezorganizovat během toho období Střelce, tak prostě dávejme pozor na středu. Nemám to bude jako varování, vůbec ne, spíš taková zajímavost, spíš jako zajímavost mi to tady přijde. Ten kentaur, o kterém jsem mluvila, tak to je bytost, která mi sem přichází letos velmi silně a spojuje se mi s tou tématikou Střelce. Co to je za bytost? Že? Kentaur je napůl kůň a napůl muž, nebo napůl člověk. Má 4 nohy a 2 ruce. Má 2 končetiny navíc. Z nějakého důvodu to vnímám jako důležité. Mimochodem máme rok s číslem 6, on má 6 končetin. Letos můžeme prostě vnímat toho Střelce více než kdy jindy jako kentaura, který se velmi pevně opírá o zemi 4 nohama, ale přitom má volné ruce. Ruce, ve kterých má tu střelnou zbraň, luk a šípy, nebo třeba ten samostříl nějaký. Něco, čím může poslat tu střelu vzduchem. Tohle je tam velmi důležité. To tam vnímám jako důležité poselství. Pevně se opřít nohama o zem, to znamená uvědomit si svoje spojení s hmotou, se zemí, také s vlastním tělem a vystřelit ty šípy. Pracovat s myslí, pracovat s myšlenkami. Ke kentaurovi patří nejenom mužnost, statečnost, síla, ale také moudrost a rozvaha. A zase vnitřní filozof. Jo, takže takové to asi nejvíc nosné téma letošního Střelce je vnitřní filozofie. Krásně nám to tady navazuje na letošního Štíra. Velmi v klidu si vnitřně zafilozofovat o svých myšlenkách. Ten Štír nám pomohl rozstřídit ta zbytečná závaží. Uvědomit si určité principy, které nás stále vnitřně velmi ovlivňují nebo zasahují, i když jsme si možná mysleli, že už tomu tak není. A ten Střelec nám dává možnost popřemýšlet o tom, čím to nahradit. Jo, už jsem to tady jednou říkala a jde mi to sem znova. Popřemýšlet o tom, čím to nahradit. Jakou myšlenkou? Pokud to vůbec nahrazovat, ale myslím, že to bude nutné nahradit. Že tady se nám ukazují ta témata, kde opravdu potřebujeme určitý způsob uvažování o sobě samém, o světě, o vztazích, o druhých lidech v našich životech. Změnit způsob myšlení. To je totiž něco, bez čeho nejde provést změnu v osobním životě, no vůbec vlastně žádnou. Ani sám na sobě člověk nemůže udělat jinou změnu než tu, že začne jinak přemýšlet.
Když začnete jinak přemýšlet, začne se ve vašem životě měnit všechno. Jednak i růst vašeho vědomí, řekněme růst duchovního těla, lze vlastně způsobit právě změněným způsobem myšlení. Ale když změníte své myšlenky, změníte způsob, jakým přemýšlíte o sobě, o světě, o souvislostech, o Bohu, o Vánocích, tak se začne promítat do vašeho hmotného žití, do vašeho fyzického těla. Protože když začnete přemýšlet jinak o svém těle, začnete přemýšlet jinak o tom, jaký má pro vás vaše tělo význam, jak důležitý nástroj duchovního růstu to pro nás je, protože v sobě nese všechny ty kódy, s kterými pracujeme. Naše fyzické tělo je opravdu studnicí, pokladnicí všech těch vzorců a programů a kódů. V genetické paměti, jak už jsem říkala, neseme všechny naše předky, všechno, co dělali, co si mysleli, čemu věřili, čeho se báli. Tak jak máme napnutá vlákna DNA, naše vnitřní struny, tak zníme určitými tóny. Ten tón si můžeme zapsat jako životní číslo. Ve chvíli našeho prvního nádechu, kdy začal náš život tady na té zemi, se do buněk našeho fyzického těla otiskl stav naší sluneční soustavy. Vzájemné tlaky a tahy planet. To si pak můžeme přečíst v našem astrologickém nastavení horoskopu. To všechno naše fyzické tělo v sobě nese. Já to v tom fyzickém těle si můžu o sobě přečíst. Ale zároveň tím poznávám, že se do mě všechny tyhle vlivy nějakým způsobem otiskly. Ty astrologické vlivy, vlákna mi tam vibrujou a moji předkové mi tam něco nadělili. Ale já z pozice ducha se mohu rozhodnout jinak. A to je změněný způsob myšlení. Je, myslím si, velmi dobré, velmi užitečné poznat sama sebe co nejpodrobněji, pochopit svoje přirozené nastavení, svoji přirozenost. Ale zároveň si s tím neustále uvědomovat, že to, že jsem cholerik, neznamená, že se tak musím vždycky projevovat. Jestliže se mi to nelíbí, tak to můžu změnit. A změnit to můžu tím, že budu jinak přemýšlet. Budu vytvářet jiné myšlenky v sobě. A to celé období střelce je energeticky dokonale nastavené na to, aby tohle šlo co nejlépe. Došlo doslova jako po másle. Ty štípy mohou být zapálené a lítat jeden za druhým. Tady nejde o nějaké velké akce v hmotném světě, což samozřejmě neznamená, že nikdo teď během druhé střece nemůže nic konkrétního udělat. To vůbec ne. Ale vždycky je možné dělat konkrétní kroky, vždycky. Každý z nás má ve svém životě v jeden daný okamžik jeden krok, který může udělat. Ale musí ho udělat sám, nikdo jiný ho za ně neudělá. Ale tohle období je opravdu určené především k té práci s myslí, s myšlenkami. Zkusíme se tam teď podívat ještě do toho úplňku. Ano, to je ještě poměrně daleko, protože tam ještě trošku zaclání to novoluní, které ještě je před námi. Jak jsem říkala, úplněk bude v blížencích. A to už se usmívám, protože blíženci jsou prostě chaos. Blíženci, ta blíženecká energie je chaotická, určitým způsobem až hysterická. To nic proti blížencům, jo. To tak prostě je. Když Země prochází v květnu a v červnu tím segmentem, kde je přítomna blíženecká energie, tak to je prostě období velmi těžko uchopitelné, kdy se těžko dělají rozhodnutí, těžko se uzavírají závazky, velmi těžko se k něčemu přikloníte. Jo, protože tohle období, nebo tahle ta energie sebou nese vlastně i všechny čtyři základní živly, elementy, v navíc naprosto nevyváženém a nepředvídatelném poměru.
blížencům patří určitá nepředvídatelnost. Oni překvapují sami sebe tím, že na stejnou událost reagují po každé jinak. To je tak prostě je. A v tom období, celé období střelce, jsme na ose střelec-blíženec. To znamená, ona se nám tady pořád, tahle ta energie trošku ozývá. A samozřejmě v období toho úplňku tam bude velmi silně, ale v takzvaně odražené kvalitě. Čili když se podíváme na to, jaké kvality nese ten blíženec v období blíženců, tak ta luna v úplňku nám vždycky tyhle ty samé kvality nebo energie nebo vlastnosti, aspekty zrcadlí v takovém matném odrazu. Jakoby rub a líc. Máte látku, líc a rub. Látku, která je hodně vzorovaná. U blížence je hodně vzorovaná. Tak v období blíženců jako jedeme po tom lícu, vidíme ten vzoreček v plný kráse a v období toho úplňku jsme na rubu. To znamená, vnímáme jako druhou stranu a tohle je ono. Ten úplněk v blížencích nám může pomoct doslova obrátit sama sebe na ruby. To zní trošku strašidelně, ale toho se vůbec nemusíme bát. Ono nám to může pomoct jasněji vidět v rámci té vnitřní filozofie. Místečka, kam běžně moc vidět není. Takový skrytý zákoutí, 13. komnaty. Ale sami v sobě, ne venku, ve vnějším světě. I když se to může potom projevovat i ve vnějším světě. Ale 13. komnata, takže to je to, co mi tam jde hodně silně k tomu úplňku v blížencích. Může nám to pomoci nahlédnout do naší 13. komnaty. Berme to jako dobrodružství, protože to je něco, co střelec umí. Opravdu střelci jsou dobrodruzi. Neznamená, že všichni lidé, kteří jsou narození ve znamení střelce, jsou dobrodruzi. No, ale ta střelecká energie je energie dobrodružství, je to energie těch rytířů. Je ale pravda, že my, když si promítneme takové to středověké rytířství, tak ono nám tam k tomu nasedá taky dost takové té podřízenosti, obětování se a tak dále. To není úplně ideální úhel pohledu. Ale když si toho rytíře trošku idealizujeme, tak takové ty rytířské ctnosti je právě ta odvaha, statečnost. Ale jak jsem říkala, to je to, co má ten kentaur. Ten kentaur a rytíř jako by byly bytosti podobné. Nesou podobné vlastnosti. A na to, jako bychom si v tom období střelce mohli zahrát. Jo, zahrát si na toho kentaura, na toho rytíře, sami pro sebe. Být tím rytířem sami pro sebe. A brát to, co přichází do toho života, jako dobrodružství. Tohle tam mám jako velmi silné. Návod na šťastný život je v tom, že pochopíte, že není nutné být vždycky šťastný. It's okay not to be okay. Zpívají Imagine Dragons. Prostě je v pořádku občas nebýt v pořádku. Jo? Důležité je být v klidu. A to můžeme, i když jsme trošku smutní a máme nějakou bolest. Tohle to opakuju velmi často. A velmi často to budu pořád opakovat. Smutek a bolest k životu patří, ale nemusí být nutně nástrojem k utrpení. Jestli se rozhodneme, že budeme trpět, to už je právě naše rozhodnutí. A to je ten způsob myšlení. Zase jsme u toho. Jo? A samozřejmě zase ta témata, teď máme hodně tmy, máme krátké dny, je hodně tmy, taky zima, to neprospívá úplně tomu psychickému zdraví jednotlivců. Navíc do toho ty Vánoce, ono to hodně zviditelňuje, ta chybějící místa u stolu. Lidi, kteří nám nějak scházejí v tom životě. Určitým způsobem nás to nutí k určité sebereflexi i s ohledem třeba na svou minulost, na své dětství. Že to jsou opravdu někdy velmi, velmi silná témata a mohou vyvolávat bolest a smutek. A to je v pořádku. Jo? Ve chvíli, kdy cítíte bolest nebo smutek, je potřeba podívat se na to, jestli je proto reálný důvod v ten daný přítomný okamžik. Cítím bolest a smutek. Co se teď v mém životě děje? Aha, jo, dějou se věci, které jsou smutné. Takže logicky teď cítím smutek, je to naprosto v pořádku. Ten smutek dovolím prožít. A smutek prostě teď
jsem smutná. Mám období v životě, kdy jsem prostě smutná, cítím nějakou vnitřní bolest a přijímám to. Tím, že to přijmu, že se nezlobím na sebe ani na nikoho venku, že mi to způsobuje, potom nemusím nutně trpět, i když jsem smutná a mám bolest. No a to období adventu a Vánoc samozřejmě tahle témata může přinášet viditelnějším způsobem. A teď se podíváme na ten slunovrat. Na závěr se podíváme na slunovrat, ještě než se pak podíváme do karet. Slunovrat, jak už jsem říkala, bude ve středu 21. prosince. A je to také první zimní den. Země je nejvíce odkloněna od slunce, vzniká tam vlastně ten absolutní úhel. A tady je možné vnímat obrovský rozdíl oproti loňskému a letošnímu slunovratu. Ten loňský slunovrat, když si vzpomenete, nebo se třeba zpětně podíváte na nějaká má loňská videa před slunovratem, tak my jsme tam vnímali, že vlastně toho odklonu, kdy opravdu ta země je nejvíc odkloněná od slunce, to znamená osa země společně se sluncem, nebo osou slunce, řekněme, vytváří nejotevřenější úhel. Jo? Čili je tam nejvíc prostoru, pokud se má něco vyčistit, má dojít k nějakému čištění na té vesmírné úrovni, zjednodušeně řečeno, tak období zimního slunovratu je na to nejvhodnější, protože tam je nejvíc místa. A když něco vyčistit, tak v době, kdy tam jde, je možný strčit co největší rouru na odsání nějakých nepořádků. A k tomu došlo loni. Během zimního slunovratu vlastně došlo k události, já jsem to nazývala událost blízká události černé díry. Nešlo samozřejmě o černou díru, to by z nás vcucla takhle blízko, ale ten jev byl tomu velmi podobný, něco jako vesmírný vysavač, kdy došlo k odstranění, otevření určitých mezidimenzionálních portálů, kterými odešla energie nahromaděná za poslední roky. Transformace nejenom lidské, ono transformuje se i země jako taková, transformují se i další bytosti na naší zemi, nejenom lidé. A to, co se uvolňuje, je potřeba občas odnést ve větším množství, řekněme. Je to hodně nepřesně řečeno, ale líp mi to tak nejde, protože se soustředím na letošní slunovrat. Tady to byla taková reminiscence, takový vhled zpátky do toho loňska, kdy opravdu jsme tam mohli vnímat něco jako vír, to znamená, že tam hodně vzduchu. Ten loňský zimní slunovrat byl hodně vzdušný a to vyfučelo prostě. A letos vnímám ten zimní slunovrat jako velmi tichý a velmi vodní. Jako bychom v tom období, kdy je země ponořena tady do toho pásu energie, který, já tomu říkám nulová energie, ona není nulová, jo, ona, to je velmi těžko změřitelný nějak. Že ta energie není, no. Země nemá energii, no. A nemůže nám ji tudíž ani moc dávat, nemůže nás moc podporovat. I proto je potřebujeme se předtím na to připravit a posílit se. Před tím slunovratem opravdu ten advent, ať už původně měl jakýkoliv účel, tak je to tohle. Sklidnit se, postavit se do vnitřní síly a připravit se na to, že tam bude opravdu pár dní, kdy ta země sama se sebou má tak jako co dělat. A tu energii má prostě pro sebe. A moc nám ji v tyhle dny není schopná poskytnout. Ona nám dává takové ty základní ochrany, tak jak nám energie země poskytuje, základní ochrany, ale nedá moc navíc. Spíš naopak potřebuje energii naší, abychom víc vnímali svoji spjatost se zemí a to, jak se navzájem potřebujeme. Vlastně země jako Gaia potřebuje nás, jako lidstvo, a my lidstvo samozřejmě potřebujeme naší planetu, potřebujeme Gáju. Je to tam vzájemné, jsme jako partneři. Takže je to trošku, mi to přijde, jako když máte partnera, kterého velmi milujete a jeho čeká nějaký náročný výkon, třeba i nějaká třeba operace nebo něco těžkého v práci. Prostě víte, že bude mít těžké dny. Tak vlastně všechno v té rodině tomu přizpůsobíte, abyste ty těžké dny společně zvládli v klidu a s láskou. A tohle je velmi podobné, kdy vlastně my jako lidé se můžeme připravit na ten průchod tím slunovratem
protože tak, jak nebývá dobře nám, tak ono ani té zemi není bůhví, jak dobře tady v té energii. A letos mám takový pocit, jako kdyby celé tohle období jsme propluli pod vodou. Vnímám to takové hluboké ticho, které je velmi zpomalující. Jako když máte nahraný zvukový záznam a pustíte ho pomaleji. A nebo, jako když se třeba koupete v bazénu, ve vaně nebo někde a máte normálně, slyšíte zvuky zvenku, jo, běžně jako co tam povídají lidi a tak, nebo máte puštěnou hudbu a ponoříte hlavu pod vodu, tak jakým způsobem se ty zvuky z toho vnějšího světa pod tou hladinou promění. Tak takovýhle, tam já mám dojem z toho letošního zimního slunovratu, že jde vlastně o takový hluboký ponor, kdy dojde k zpomalení toku energie a nárůstu ticha. Myslím, že ticho narůst, jo, ale to je to, co mi tam prostě jde. Může to mít ten efekt, že je tam, že jako částečně nebo na chvilku ohluchneme, ale tady nepůjde určitě o ten základní primární sluch, který vnímáme ty vnější zvuky, ale můžeme tam trošku ohluchnout vůči sami sobě. Proto vnímám letos tu přípravu a tu ritualitu a tu obřadnost toho období toho slunovratu jako obzvlášť důležitou. Bychom se na to skutečně dobře připravili. Vlastně nepotřebujete na to žádný návod. Jo, že vidím, jako byste chtěli teď nějaký konkrétní návod. Já se určitě v nějakých svých videích ještě později budu slunovratu věnovat. Možná mi tam něco přijde konkrétního, ale na to nepotřebujete žádný návod zvenku. Poslouchejte sebe. Co se vám chce udělat, kde se vám chce být, s kým se vám chce být, co se vám chce dělat, tak to udělejte. Jo, poslechněte opravdu v tomhle tom sebe. Zkusme to letos opravdu hodně podle sebe, ten slunovrat prožít. I ta země to od nás potřebuje. Tak a na závěr se podíváme do karet. A co tam ještě můžeme nebo máme vědět k tomuhle období? Myslím si, že by to mohlo letos být dost zajímavé, pořád mě tam jde velmi pomalé, velmi pomalé. Jako by se mohly určité procesy zpomalit, což je důležité, aby bylo možné je třeba lépe vidět, lépe chytit, lépe vyřešit. Když tak jako kolem vás události ve vašem životě jezdí jako rychlíky a najednou se zpomalejí na rychlost chůze, tak máte možnost je vlastně vidět, prohlídnout si je a chytit je. Jo, tohle mi tam jako hodně jde. Že to zpomalení těch energií může mít vlastně, může nám umožnit, může umožnit, to je spojení teda, může nám usnadnit, chytit nějaký vlak. Zajímavý, jako, mám tam jako opravdu zajímavý vize. Tak jak jsem napojená na vás, tak to jsou samozřejmě především vaše vize. Nechte tu fantazii rozběhnout. Jo? Opravdu do období střelce fantazie patří. Jak jsem říkala, střelci jsou dobrodruzi. Je zajímavé, že u dětí se tohle někdy projevuje dost legračně, když mají hodně střelecké energie, jsou velmi nediplomatické. Prostě řeknou všechno, co si myslejí. Všechno, co jim takzvaně slina na jazyk přinese. A u dětí to tak nějak jako ještě tolerujeme. Že? Ale i to jako ke střelcům patří. Taková, někdy jsou trošku jako sloni v porcelánu. Protože ta touha po té pravdě a po té spravedlnosti a po té svobodě a toleranci někdy může mít za následek to, že si dělají takzvaně medvědí službu. To znamená, že si vlastně škodí sami sobě, i když to myslí dobře. Tak tohle to mi tam hodně teďko jde, že to je téma, jak míchám karty, tak tady běhají další témata nebo další úhly pohledu na toto téma. Takže co s vámi teď z toho rezonuje, tak vy víte. No a podívejte, co tu máme, devítku pohárů. Tady na spodku balíčku máme devítku pohárů. To je ten spodní proud, to je ta vnitřní filozofie, která přináší radost. To je moudrost, rozvaha, statečnost, odvaha, radost ze života,
která je způsobená novým myšlením. Dovolit si to prožít. Dovolit si to prožít tak, jak mě to dělá radost. Tak, jak jsem tady mluvila o těch Vánocích. Tak opravdu si to tak jako naplánovat, představit, přebrat si ty zvyky a tradice, co mi vlastně z toho dělá radost a to si potom opravdu užít. Bez výčitek svědomí, že to není stejný jako jindy. To je první, co mi sem jde. Tak, druhou tady máme kartu světa. To je cyklus. A opravdu můžeme vnímat, tady to se mi nejvíc spojuje s tou energií slunovratu, kdy to je v podstatě uzavření jednoho velkého cyklu a přichází to nové slunce. Po slunovratu přichází nové slunce, rodí se nové slunce, nová síla, nová energie, ona přijde. Potom ji určitě v tom, během toho období kozoroha už ji pocítíme i v hmotě, v těle, tu energii. Jo. Takže tady ten svět ukazuje, on mi tam ještě říká opravdu svět jako svět, že ta radost je, jako by svět byl radostí, jo, mi tam jde. My můžeme vnímat ten svůj svět, radostným způsobem. To je totiž to důležitý, aby váš svět byl plný radosti, i když ten vnější svět třeba není. Nenechat se tím strhnout zase do pocitu viny, to mi tam jde, že já se tady raduju a ostatní ne. Prožíváte svůj život, neprožíváte životy těch druhých. Jo? Zasloužíte si radost, i když ten svět třeba okolo vás úplně radostný není. Takže to je tady. A ještě jednu vytáhnu. A císařovna, to je ta Gája. Je tady matka. Máme tam opravdu během toho slunovratu myslet na Gáju jako na maminku, která se o nás celý rok velmi pečlivě stará, dává nám tu energii a podporuje nás a teď potřebuje naší péči. Teď potřeba, abychom se s láskou postarali my o ní. Takže můžete jí tak jako i pohladit a hlavně na ní myslet. Myslet na ní srdíčkem, dát tam tu lásku, protože si to zaslouží a potřebuje to. Potřebujeme se navzájem. Takže to nám tady ukončila císařovna. Já se ještě tady takhle dívám, jestli je tady ještě něco, co bych chtěla nebo měla říct, ale myslím si, že jsem zmínila všechno, co jsem chtěla. Takže jako vždycky na závěr vám všem děkuju za pozornost, za zájem, za komentáře, za maily, které mi píšete. A zhruba za měsíc se tady sejdeme a podíváme se společně na to, co nám přinese období kozoroha. Naschledanou.